agresivně, ale na stejnou nohu. Chce s tebe udělat invalidu? Tady zcela regulární záběry na první set zápasu Fako Guli. Ovšem, je to taková trochu bída, no. Tak Fako takové údry nedává, že by mě mohl skrečovat. Tak to bylo vytaženo z velmi zajímavé kategorie úderů. Tak říkajíc smutných úderů. Je ta síň jakási skorumpovaná, ne? Co je, když je jedna jedna, jestli pak tak jo. Uděláš boj, tady ta brigáda nebude. No? Tady ta brigáda nebude. Co tady bude teďka kanára? Nikdy bych fakt jí odlomil, bo. Má tak raketu po zádoch, bo. Nebo vole tím ohrňačem, vole. A ty tak kurvíš raketu.